V Jílovém na Jablonecku hořel les. Celou noc tam s požárem bojovalo 9 hasičských jednotek. Kvůli těžkodostupnému terénu museli hasiči povolat i vrtulník. Jako jediný na místě natáčel Libor Tampier. Průměrný starobní důchod se od příštího roku zvýší zhruba o 900 korun měsíčně. Pevná část Vláda dnes schválila návrh rozpočtu na příští rok. Stát bude v roce 2019 pracovat se schodkem 40 miliard. Na semaforech svítí červená, ale vy i přesto můžete jet. Představte si, že tahle scéna se možná brzy stane skutečností. Alespoň to tak plánuje ministr dopravy Dan Ťok. V jakém případě by se mohlo pokračovat v jízdě, i když světlo značí stůj? To už vidí kolegové z Velkých zpráv. Tak si je nenechte ujít. Dnes moderují Terezie s Tomášem a já se na vás těším zase zítra.